Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Zhruba před rokem jsem dělal video o tomhle tom Baglu, což je Peak Designácký travel backpack 45, který používám prakticky na všechno. On je to na něm trošku znát, ten rok zanechal nějaký stopy, špinavý, obouchaný, ale pořád krásně slouží, pořád funguje. A nevyužívám ho jenom na pracovní věci, kde vlastně v tom baťohu vevnitř mám M-kovej Camera Cube, což je ten střední, a k tomu Tech Pouch, kde mám veškerou techniku, a seřazený SD karty, baterky, prostě všechno. A když tak se můžete podívat na to moje první video o tom, vůbec o tom Baglu, o těch jeho vlastnostech a co všecko umí, neumí a jak funguje, jak jsem s ním byl spokojený. Jak s ním jsem spokojený i teďka. A nicméně už v tom videu jsem říkal, že ho nepoužívám právě jenom na pracovní věci, ale i třeba na rodinný dovolený, nějaký prodloužený víkendy, fotovýlety a takové věci. A v tu chvíli jsem právě přemýšlel, že si koupím nový příslušenství, nový střívka do toho batohu. Přesně tak jsem udělal loni před létem. Tady jsou a dneska si o těchto třech věcech něco povíme. Jdem na to. První z těch tří věcí, asi to nikoho nepřekvapí, protože pořád je to hlavně fotobatoh, je tenhle ten malej Camera Cube. Což, jak už nás napovídá, je prostě kostka, do který si dáte foťák. Funguje to úplně stejně jako ten Camera Cube střední velikosti. Prostě dá se připnout přímo do toho baťohu pomocí těchto těch malejch klipsů. I vlastně pomocí těchto těch skop. Nebo jak to mám nazvat, vy to připnete přímo do toho Baglu a je to vlastně součástí potom toho Baglu, už vám to nevypadne, když se Baglu odevřete. Do tohohle z toho malinkýho Camera Cube jde se asi tak jako základní nějaká technika, kterou byste si chtěli vzít na nějakou rodinnou dovolenou. Já tam mám prostě jeden foťák s jedným objektivem, RF-ková 50 malá, vešel by se mi sem ještě klidně jeden nějaký menší. A co tady potom jsou ty rozřadníky vlastně boční na to, aby se ten hlavní prostor rozdělil na nějaký menší kapsy, tak na jedné straně mám akční kameru, taky nějaký příslušenství. Tady to rozdělím na půlku, tady mám nějaký jenom hadřík, kdybych si zaprasil objektiv. Na druhé straně popruh, Peak Designácký, abych mohl hodit foťák, když tak přes rameno, když ho nemám na capture, a pod tím zase pod tou rozdělovací ploškou mám jenom nabíječku na baterky, což je vlastně vesměs tak nějak všechno, co v tom vozím většinou na ty rodiny dovolené. Tohle mi bohatě stačí na to, abych si tam udělal nějaké fotky s rodinkou, nějaký přírody a takové věci. Tadyhle ještě ze strany je taková kapsa na suchý zip, kde mám náhradní baterku a SD kartu, takže to je taky super, že to nelítá nikde v tom Camera Cube, je to tam pěkně daný a drží to na svém místě. Asi nic světoborného, prostě to funguje tak, že tam dáte nějakou základní techniku, pokud si berete na dovolenou, a je to pěkně v tom zabalený, zase nelítá to nějak v tom Baglu. Stejně jako u toho Camera Cube M-kovýho, pokud tam přiděláte si ten Camera Cube dovnitř do toho Baglu na ty klipsny, tak samozřejmě zase obráceně, pokud přijdete na tu dovolenou a nechcete tenhle tu techniku všechno tahat každý den sebou, tak si jenom vypojíte tyhle ty čtyři klipsny, vyndáte Camera Cube z Baglu, necháte si ho na pokoji, vezmete si jenom třeba foťák, který si připnete na capture a vyřešeno, hotovo. Tohle můžete nechat doma nebo na tom pokoji nebo na ubytování nebo kde jste prostě. A nemusíte přendávat techniku kus po kusu, ale prostě to máte hezky zabalený takhle v sobě a nestratíte nic. Camera Cube, malej, skladnej. Zabere méně místa, vejde se méně techniky, ale funguje dobře stejně. Jdem na další věc. Druhým novým střívkem do tohohle z toho Baglu pro mě jsou tyhle ty, nebo je tenhle ten Packing Cube, což je vlastně takový obal na vaše prádlo, dá se říct. Velice jednoduše to takhle odevřu. Teď tam mám pro ukázku naskládaný nějaký trička, nějaký ponožky, jsou tam nějaký trenýrky, myslím, že je tam 5 triček, asi patery, ponožky, nějaký dvoje trenýrky. Vešlo by se tam ještě o hodně víc věcí. A funguje to vlastně tak, že to je taková kompresní
kompresní taštička na to vaše oblečení. A hezky to zbalíte do tohohle z toho a zase to nemáte nějak poházený po tom báglu. A krásná věc je tenhle ten postranní zip, který vlastně můžete využít právě na tu kompresi toho, toho oblečení. Že když ho takhle natáhnu, tak ještě o hodně víc věcí by se tam vešlo samozřejmě, než tam mám já. Ale pokud tam máte takhle méně věcí než já, tak to právě takhle stáhnu. To oblečení zabere minimum místa. Krásný, skladný a vlastně pět triček, nějaký ponožky, trenýrky, co víc člověk potřebuje na prodloužený víkend nebo nějakou kratší dovolenou. Super věc, další je tato postranní kapsička, která je v tuhle chvíli prázdná, ale samozřejmě třeba slouží k tomu, že tam můžete naházet špinavý ponožky, špinavý trenýrky, protože nejsme čuňata, aby jsme házeli špinavý ponožky k čistému prádlu, že jo. Zase vymyšlený krásně. Packing cube, krásná věc, zase se dělá v několika velikostech. Já mám tenhle ten, protože to právě řadím do toho báglu, aby se mi to tam krásně vešlo s těma dalšíma věcma, který jsem si pochytil. Jdeme na další věc. Třetí věcí je tahleta, já to řeknu, kabelka na vaše hygienické potřeby. Mě v píku zabijou za tu kabelku. A je to prostě takový organizér na hygienické potřeby, pokud jedete na nějakou dovolenou nebo prostě pod prodloužený víkend někam, abyste na nic nezapomněli, abyste v tom neměli bordel. Takže funguje to trošku jakoby tech pouch na, na technické věci, které máme. Já tam mám poházený nějakou hygienu, mám tam sprcháč, nějaký deodorant, voňavky, mám tam kartáček na zuby, má to krásně takhle postranní kapsy, kam se vám vejdou další věci. V prostředku je taková magnetická kapsička, třeba právě na kartáček, je tadyhle zapínací kapsa, kam se vejdou další věci, jsou tam pořadníky, já tady mám nějaký holiny, protože máme rádi výrobní proces, ale produktů máme už dost. Mám tam poházený v jedné kapse prášky na hlavu, protože člověk nikdy neví, kdy to přijde. Tady v těch postranních kapsách mám nějaký malý mejdlo, mám tam zubní nit, takže všechno je tam krásně seřazený, nic tam nikde úplně jako nelítá, dá se to krásně seřadit. A další vychytávka tohohle z toho washpunče je tady v té zadní kapse. Kdy vy nejenom, že přijedete někam, prostě můžete to bouchnout na nějakou poličku, ale můžete to využít k tomu, že si ho pověsíte třeba někam na topení, do sprchy nebo něco takového, protože tady to máte ten kouzelný háček, který když používáte, tak si ho takhle vyndáte a pokud ho nepoužíváte, tak aby vám nikde neplandal, nevadil v tom batohu, tak ho zase krásně takhle schováte do téhle kapsičky a je to. Tadyhle další malá kapsa na žiletku nebo něco takového. Já tomu holení moc nedávám, takže tam žiletku nevozím. Zase je to voděodolný, to znamená, že to bude v té sprše, tak vám to nějak se nepromočí a máte všechno zbalené po kupě, zase nic nelítá nikde po žádném baťohu, prostě nemusíte nic hledat, balit. Prostě tohleto já mám postavený doma v koupelně, přesně takhle zabalený, když někam jedu, tak to jenom bafnu, hodím to do báglu a mám, vím, že mám zbalený veškeré hygienické věci, přijedu na dovolenou, vyndám to, pum, pověsím nebo někam položím, vystaráno a vím, že mám všecko, co potřebuju, abych byl krásný, úhledný, upravený, voňavý, mladý muž. Wash pouch. No jak to celý vlastně funguje dohromady, je to velice jednoduchý, vlastně ten bagr je rozdělený na ty jednotlivé sekce, kamera cube s tou technikou, kterou potřebujete na nějakou tu dovolenou fotovýlet, v prostřední sekci si dávám ten packing cube s nějakým tím oblečením, ponožkama, trenýrkama, podobné věci vyřešeno a v neposlední řadě poslední sekce wash pouch, hygiena, vždycky to tam jenom bouchnu, vyndám, funguje to krásně. A už v tom prvním videu jsem se bavil o tom, jak ten baťoh jde i nafouknout, takže já ještě tady povolím ještě tyhle ty dva cvoky a vlastně ten batoh takhle nafouknu, tak tady nahoře mi vzniká ještě takový prostor, kam můžu dát nějakou další mikinu, náhradní bundu nebo další věci, které potřebuju. Vyřešeno, zbaleno, hodím do báglu
A vlastně takhle baťoch, jak je teďka zbalený, tak se mnou procestoval dovolený po České republice, byl se mnou kolikrát v zahraničí, v Rakousku, byl se mnou 14 dní v Kanadě, kde takhle to fungovalo úplně krásně, nádherně jsem se zbalil na těch 14 dní do tohohle z toho baťohu. Měl jsem ho tam jednak jako baťoch, který jsem tahal po Kanadě, ale i jako příruční zavazadlo do letadla. Měl jsem tam nějaké oblečení, nějakou tu techniku a fungovalo to skvěle. Druhý půlce února valíme s rodinou na Azory, takže se určitě budu balit zase do tohohle z toho báglu. Myslím si, že to bude v pohodě s nějakou tou základní technikou, kterou si tam chci vzít a s tou hygienou, nějakým oblečením. Takže je to nějaký zase rozšíření k tomu baťohu, který z toho baťohu dělá ještě víc univerzální baťoh, nejenom pracovní fotobatoh, na který jsme asi všichni, co držíme foťák v ruce, zvyklí, ale tímhle s tím příslušenstvím nějakým dokážete z toho batohu udělat i váš takový cestovní baťoch, kde nejdete čistě jenom pracovat s foťákem, nebo prostě čistě jenom fotit a neberete všechnu tu techniku, ale potřebujete si vzít i nějaký to další věci, oblečení, hygienu a tak. Za mě to funguje hezky, já jsem s tím nádherně spokojený. Pokud tenhle ten batoh máte, a tenhle ten travel backpack 45 od Peak Designu a máte třeba tam jenom ten camera cube a používáte to čistě jenom na techniku jako fotobatoh, tak zapřemýšlejte nad tímhle tím příslušenstvím, protože tím pádem vlastně už nebudete používat žádný jiný batoh jako já. To je pro dnešek všechno. Snad se vám třeba trošku pomohl při rozhodování, jestli koupit, nekoupit příslušenství k tomuhle tomu báglu. Mějte se krásně, foťte, natáčejte, užívejte si života a uvidíme se zase příště. Ciao.